Co je? Zapomněl jsem. No, máš 1000 let otázky, ale už jsi zapomněl, vole. Ne, jako to video. Bylo to šokující. Vypni to! A nečekal jsem, že to bude takový views, ale jako mohlo by to být víc jako lepší, no tak. Ne, ještě mě žádný neoslovil, že chce fotku. Nebo podpis, ale podpis bych mu nedal. Podobného sice ne, ale nějaké píčoviny určitě natočíme. Co jste si... Jaká byla vaše reakce, když jste viděl to video, kolik má zhlédnutí? Ty píčo! To je takové. Ano. A jak jste se v ten den natáčení cítil? Cítil jste se populární? Ne, bylo to takový jako divný, jako necítil jsem se fresh. A myslel jste, že to vyroste ještě? Ne. Proč? Už to nevyroste nikdy. No ale co když to video ještě zroste nahoru a bude tam ještě víc views? Tak to bude super jedně. Co z toho pak budete mít? Radost. Uka. Nemůžu, teď nemám radost. No a tak ukáž, jakou budeš mít? Ale já ji nemůžu ukázat, když ji ještě nemám. Až tak jo. Takže... Co děláte ve volném čase? Hulím marihuanu. Máte rád svůj čas? Ano. Životní štěpánkou. Jo, takhle. Prostě už bych se tady nikdy neobjevil, že jo? Nikdy jako. Nikdy. A co když si pojedete pro kytku? Nepojedu. Já ji najdu. Super.